Je přesně 16 hodin a v tuto chvíli se tady v univerzitním areálu v Praze na Albertově scházejí účastníci letošního studentského pochodu, který se koná u příležitosti Mezinárodního dne studentstva a také u příležitosti tragických událostí 17. listopadu 1939. Studenti zahájili své, jak sami uvedli, pietní shromáždění zpěvem studentské hymny. Setkání uspořádala Městská vysokoškolská rada spolu se svazáckými organizacemi a s neorganizovanými studenty. Celé akce se zúčastnili také studenti a občané, kteří zneužili masové události i k protisocialistickým vystoupením. S kamerou jsme poté sledovali cestu části průvodu, která vedla na Vyšehrad. Tady přibližně v 17.45 skupina účastníků pochodu položila květiny a svíčky na hrob Karla Hynka Máchy, který se 7. května 1939, kdy byly jeho ostatky převezeny z Litoměřic do Prahy, stal symbolem českého vlastenectví. Potom několika tisícové shromáždění zaspívalo státní hymnu, kterou oficiální část studentského pochodu u příležitosti 50. výročí listopadových událostí roku 1939 skončila. Část shromážděných se vydala směrem do centra hlavního města, kde se pokusila narušit veřejný pořádek.